takže zdá je táto píča neumí prostě točit, vole. Říká, hlavně tam nebyl prostě, no a co, tak tam mluvím prostě, vylíž mi prdel, no. Dobře, dneska se zaměříme, pane Fikisene, na co? Nějaké vlogy, prostě mě to úplně uprdele. No to by je upíči všechno. Tak, svůj ksich nebudu to je znázorňovat. normální. Trošku dolů. No však nemůžu, jaký natačím to live? No konečně, aspoň něco. No. Dneska se zaměříme zřejmě na... Tam tu garáž. Ale píča, to je stará rachotina. Nevím, zaměříme se dneska na co? To je kokocí prostě na mobil, ale. Píča, ukaž to, vole. To je kokot. Já jsem si flusl na mobil. Jo, tam si flutu. Hele. On je debil. No, žer. Žer. Děr si sám. Žer. Neukazuju tvůj ksicht. Tady máme a.k.a. Pařízek. Kopíru Peťana, ty zmrdě. Nekopíruju. Však to říká i Gogo a.k.a. vole. Ale většinu to spíš říká jenom Peťan. Mám vytasit svůj a.k.a. gun. Tak jo, na co si kurva dneska zaměříme? To by mě velmi zajímalo. Kurva, co to je? Co to je? Jo, zaměříme se na nečistotu našeho kurešního města, tak pojď za mnou. Kamera. Jau. Já nebudu s takovou natáčet, ale. A čele jezdí. Jo, pojďme. Takže dámy a pánové, my to asi střihnem. Píča jsem si zkusil na tričko. A jdeme, ale já musím... Hej, to by bylo lepší, kdyby měl ale kameru, že? Ani ne, ale... To je jedno, dělej. Než tam dojdem, tak bude zítřek. Tady jsme rozflákali. Píča, starý mikrofon. A.k.a. mikrofon. Vole, to je daleko. Mikrofon. Tady máte domov důchodců, vole. Tady vždycky na tomto místě stává tento pohřebák, vole. Je autobus. Vítaj, koupelný ptáček. A vole, Co mě mává? jak tu asi budou důchodci. Jo, mává. Kdo? Tam, Bas. nevidíš, jo? Koho? Však od té. Ja, ahoj. Ahoj, teta. Píča, neříkej to do videa, aspoň to stopni nebo stříhni ty šuliny. Ne, dělám si srandu. Žádná teta tam není. Takže dámy a pánové, počkejte si. Takže dámy a pánové, tak to vypadá naše příroda. Leták všude, tam se podíváš. Všude letá. 25% sleva. Proč? Čem to je? Koberce. Vysrad na to. Pojď tu, vole, ve větvích tady. Mají tu aj něco z Kauflandu, že bych zašel do sračky z Kauflandu. Tatranka z Kauflandu. Počítače. Vole, se podíváme na počítače. Tak je jej počítat. Vole, ne. Já tu mám plochá pokojová anténa, no tak to mě nezajímá. Hej, tam je to tam, vole, tento. Jau, pičo. Jako půjdu do prdele. Vypře se na to. Au, piča. Čuráka mi vylište. Počkat, ukážu, mám spermie. Moment, potřebujeme. Fuj. Piča. Tady Někdo se asi musel vystříkat. je Ještě tu nechal toto. Jako důkaz. do toho stříka. Piča. Kurva, To je spalil. jsem zase od toho. Dívejte, Pampers. A teď, Pampersky. Pampersky. A.k.a. Pampersky. máš to na kliku. Ale Kdo hovno. chce starý Kaufland, Albert, tak tady můžeme rozdávat. Prodává Albert. Přijďte si do Jonína třída Jdeme příčapku. start. Dívejte se, tak to vypadá Schwarzenegger. Schwarzenegger tak vypadá. A co? Moment. Pičovina. Tak. Vole, to Hej, roztahej. moment! Ne, to není on, já jsem si myslel, že to je z Harryho Pottera. Sirius Black! Tak z Azkabanu! Kurva! Že dneska tento vlog bude na toto, vole.
Na Ale. tuto naši přírodu, piča. Uhni. Jau, piča. No tak ne. Vypadá naše příroda. Takže zůstaneme a budeme točit tady. No, kameraman. Takže, asi. Moment. Ikea, to si nechám, vole. Nenecháš. To je moje, jsem to našel dřív. Tak jo, chceš to? Jo? Ne, už ne, nechci. Tady něco bylo, vole. Ale chci si místo mega. Takže dámy a pánové. Tady těch toaletních papírů máš málo, vole. Aha. Toto všechno je tvůj zasraný toaletní papír. Hej, je to víno? Pojď, dělej na zastavky. To je víno, dámy a pánové. Ty to. No drž. Dívejte na ty prasáci. Vole, jaký zasraní tady nechali vínízko. Hoď to, vole. To vínízko. No to odhodit. Ne, počkej. Dobrý. Adrenalin. Jdeme. Nebo ať jsme čistíci přírody, to tady vylejeme na zem a toto hodíme do zasraného koše. Toto ani ti prasáci neumí uklízet. Fuj. Jdeme dál. Počkej. Uvidíme, jestli nebude tam trošku foukat větr, pak se na to, tak to ještě zkontrolujeme, než to vydáme. Uvidíme, jestli tam bude foukat větr, tak tam dáme vysrat Fukisona. Jo, a to jsem já a můj větráček, který mám doma v bytě mojem. Tady máme krásný stromeček a tady máme krásný domeček. Byla voda. Permuje. Au. On se podal. Natáčej radši tuto nohu. Tam nic není. Ty vole, nestříkej na mě. Ale tady vám něco ukážu lidi. Hej, nestříkej po mě, vole. Co je? Na zalívání pana Fukisona, na zalívání Fukisona chceš? Dívej, dodáme z Ikei. Čau. Jdeme. Tady rostou, hej, tady to je na zemi. Hej, tady to je, vole, to roste. Piča, tady to je piča. Piča, to co je? Piča. Piča, vole. Tady bude sršeň. A hovna velké, vole. Se dopůjdu, ale vysrali. Jdeme. Ještě budeme natáčet. Jo. To se přesrat. Tak vám můžu ukázat, tak můj prdel. A je ve vys... 15 plus, není to sama malé dětka. Ještě tady mistr Fukisona bude odebírat nějaké 3leté děcko, nebo 5leté děcko, tak ať táhne do prdele. Normálně. Běžte do píči. 5leté děcka, dáme. Maštování 10 a 12 a více. Od 12 let to píšnou, ale od 12 nahoru. Ne, aj 90 letí. Je to uprdele, ale toto. Jaké hovado. Mohl tady nechat toto. Pamprsky, vole. Někdo tady dělal prostě pampers a to na píču všechno. Ze spermína, vole. Jo, teď se zaměříme na... Už jsme tam našli tento deník. Pana A Zachodila. smrdí to od kouře. Pana Zachodila. Smrdí. Je tam jméno Zachodila. Tak jo, kamoš se jde vysrat. Natočíme. Nebo já ti natočím. Nebo já ti točím. Co? Ne, tak já ti točit nebudu. Já jsem si prdel. Já tě točím. Ty pičo, vole. Jdeš do prdele, jo, ty kundo. Ukáž. Ty pičo, vole. To je smrad. Já jdu pryč, hoši. Kurva. A toto bylo horší, než čumění na péčko, vole. Na galouské. Kurva, ne, že bych byl teplej, to ne. Tady vylezlo prase
které tam právě sralo. Mega jsem ji ulevil. Já jsem fakt... Počkej, já jsem Moment. Točíme. Tak jo, jestli se video líbilo, zanechte like, klidně i dislike, mě je to u piči, dejte nějaký ten palec, sdílejte to s kámošama, klidně i v piči, podívejte se na naše skvělé velké hovno od pana mistra Fikisena, podívejte se na jeho kanál, je to na jeho kanál, já ten kanál nemám, protože mám poslední kompl. A vlogy se mě točit nechcou, budu natáčet spíš jenom hry. Ty, které se mě bude chtít. Občas, to je piča, vole, on si jde honit ptáka ještě. Hej, ty šulině, běž do prdele, vole. Tak jo, zanechte like, dislike, odběry, dejte mu odběry na jeho kanál, pak vám dám do popisku, když tak můj kanál, natočíme to. Budeme natáčet další vlogy, ale zatím zdar!